Čeká vám spoustu zábavných momentů. Velká cena Singapuru. Ano, přesně tak. Kaž, bude pršet na závod, to by byl masakr úplný. A bude sluníčko, škoda. Ale já to risknu a dám si zvýšenou top speed. Protože tady není moc jakoby takový esíčka, kde bych měl držet. Tady je vyloženě prudké brzdění a zatáčka, takže to risknu a očekávám, že tady to bude hodně, to je takové malé Monako. Což vzhledem k tomu, že ta trať je šíleně dlouhá, tak úplně nesedí, ale chápete, co tím chci říct. Jasno, proč vám měl celý ten session starting. No, tak to jsem zvědav. Zvlášť s tím striktním dodržováním zatáček, to jsem zvědav. Tak to jsem, dobře, Raptor už to vzal rovnou. To je první oběť. Je někdo za mnou? Tyjo, kolik nás se kvalifikuje? Tři? Čtyři lidi? Ne, to jsem schválně teďka zvědav. Když si vzpomenu, jak jsem tuhle trať piloval kvůli 107%, tak se mi dělá špatně normálně. Dřív musím brzdit, no. Takže Jiře samozřejmě bude mít nějaký jako tragický čas. Na druhou stranu, hele, vzhledem k tomu, kolik lidí... OK, odpadlo už. Vzhledem k tomu, kolik lidí už bylo diskvalifikováno. No vidíš. Tak já cítím šanci. Proto to dojedu. Já mám asi hodně... Jo. Moje zadní pneumatiky dostaly totálně na prdel. Já možná se ani nekvalifikuju, člověče. Máme to klouže, vole, já jsem úplně v čoudu. To za těch 20 vteřin tam nestihnu. Ne, stihnu to. Tak ne. Já jdu do boxu. Já mám pneumatiky v čoudu. Tak jsem se taky nekvalifikoval. To je totiž ten zatracený debilní most tam. Ten s ním jsem měl problémy vždycky. No, nakonec se kvalifikovalo víc lidí, než jsem si myslel. Motíku, to má i provokace toto normálně. To má i provokace, že jsme v týmoví kolegové. Nebo to bude něco jako Prost a Senna v F1 2019. Jeffe, co mi řekneš? Za mnou je Ferrari. A myslím Aston Martin, vidím dobře? Jo, no. Teď už Aston Martin. Tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Jeď! OK, parkoviště. Ne, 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 ne. Wow, jsem šestý. A rychle pryč od nich.
Rychle od nich pryč! Rychle pryč! Teď musím zajet úplně geniální zbytek kola. Bacha, Jiřo, most. Super. Tragédie, ale nevadí. Rychle pryč od nich. Jo, tam se to dobře ucpalo. Tam se to ucpalo jak svíňa. Takže rychle pryč. Ale zase nesmí být tak moc pomalej. Takže teďka chci vidět solidní kolo. Jenom na tom slunku nevidím tu zatáčku. Driver behind. The gap behind us is 2.7 seconds. They're on fresh softs. Their tires are one lap old. The time last lap was a 1:55.3. Já to nechci pokazit totiž. Proto to zajíždím tak jako hloupě dost. A Bright, ne Slime. A já teďka momentálně, aspoň co se týká toho pořadí, který vidíme ve hře, jo, tak mám 20 bodů společně se Slimem. Takže teoreticky mě zajímá Slime v tuto chvíli. To, kdybych tady normálně neměl tu racing line, tak vůbec nevím, kde ta zatáčka je, protože to není vidět tam na tom slunku. A já jsem to posral. Pepi, teď nemůžu. Ty na mě můžeš bušit jak chceš, ale já nemůžu. Ne. No právě, kočo. Ježiš, já jedu jak Niemand. Dobře, pojď. Teďka chci vidět dvě dobrý kola. To je asi dobře, že? Je brzo?
gap behind is 2.0 seconds. Jo, po tribunu. To musí být hustý tam sedět. This is your final lap of the race. Ale běž do Ricci. Akorát to jsem prokaučoval lehce. To jsem si myslel, no. Třebu na Netfrio najet 2 vteřiny, nevím kde to dám. Netfrio, udělej chybu, prosím tě. Než ji udělám já. Počkej, slime je přede mnou. Oh shit. Kdy tam byl Bright? To, že tam najednou je slime. Zatáčej! No, tak je to v prdeli, vole. Najednou z ničeho nic to nezatáčelo. Šajze kace, vole. Takže spíš klesnu tam za ty 4 vlčáky, kteří jsou za mnou. Než bych se dostal, no tak jako vole, toto můžeš zabalit rovnou. To jsem prosral ten závod, úplně vyloženě prosral. Jo. Tak teď nevím, no, tak jsem... Já jsem skončil fakt 8, oni měli taky ty jo, penalizace, no, tak díky bohu. Ale... Božičku můj, to byla z mé strany totální tragédie. Totální tragédie. To mě docela i mrzí. Co bude teď, sakra Monza? Mohla by být Monza vlastně. Kde to jsi? Jo, na mostě teprve. Jej, předplacená 8. příčka. No, máme tu klasického vítěze. Naštěstí ti za mnou měli taky spoustu těch, ale byl jsem kolikátej, 6. že, myslím. To je velká škoda.